Já vás zdravím u dnešního těžce chaotického videa. Jsem přemýšlela, jestli mám tohle video vůbec točit, protože tady mám neskutečný pořádek všude za sebou. A je to z toho důvodu, že zítra odjíždím s mamčou na dovolenou na Moravu na týden. Celkem tak jako neplánovaně, protože jsem si na léto plánovala 2 týdny dovolené a v práci přišli s tím, že budeme mít celozávodní dovolenou. Takže jsem narychlo řešila co a jak a vzhledem k tomu, že Moravu si slibuju už 5 let, nikdy jsem tam nebyla, tak jsem si to dopřála. Takže se strašně těším. Ještě včera jsem byla pryč, takže dneska jsem prala tady. Prala jsem všechno, co sebou jako povezu, takže v tašce toho moc nemám. Mimo teda věcí, které jsem si koupila dneska. Mimochodem i tuhle halenku, ona není moc vidět. Taková hodně volná, no já na sebe nic moc jiného neobleču. A přemýšlela jsem, že vám řeknu jenom třeba, co si sebou vezmu, aspoň za šminky, ale já si toho beru na to, jak si myslím, že to dopadne, si toho beru až. Beru si všechny 3 paletky teď, co znáte z předchozích videí od Make Up Revolution, Sofixku a ty 2 barevné. Kdo nevěděl, tak tahle barevná, tahle military a Sofixku znáte, tu tam spu pořád, ale myslím si, že tady je taky všude jako foťák, miska, tady zelená, co si beru sebou, kdyby na hotelu budeme na penzionu, tak kdybychom tam něco si chtěli jednoduchého udělat, salát nebo tak, ale prostě myslím si, že si toho beru zbytečně moc, protože já v letě se obecně jako hrozně málo maluju, protože se žiju člověk potí a je mi to nepříjemný, když potom se jako chci utřít čelo a ještě bych měla řešit, jestli jsem si náhodou neutřela prostě řasenku nebo něco, ale beru si tyhle 3 paletky, ale spíš z toho důvodu, že mám jako sebou velký spektrum barev, prostě oblečení, tak aby se dostalo na všechno. A budu si asi malovat jenom večer, protože přes den chceme chodit na vyšlapy a nedošlo by, prostě nebudu se tam malovat přes den, takže tak. Takže doufám, že zítra dobře dojedeme, máme to 3 hodiny cesty z Plzně a já si budu asi průběžně nějak osejvat, tak se mějte.